to radši volejte. Aj. To vypadá dobře. Jo, hustý. Padlo. Kde? Asi už tak znova. To je maminčino mídlo. Garden party, tak to se hodí. A pak, že lidi v karaténě nemají co dělat, tyjo. A nuděj se, fakt to nechám. A čout. Dobrý, dobrý. Krásný. To je vypadá dobře. No nevím. Já jsem to svouknul ještě jednou. Jsme půl hodiny pozadu s plánováním, s plánovaným obědem. A tohle je třetí vážný pokus. Takže jsme to propálili a už to bylo. Takže novej ten. Tady Eliška připravuje zatím fire. Tady bude vchod. To je co tohle za dřevo? Buk. To je ten smeták? No. Uhlík je hrom, ale to už tam je hrně, no. Zmáčky to, zmáčky. Tak to asi fakt naprtej, to sláma. No, já to zkusím, jo. No. Pojď vrtět. To žhaví tam leze krásně. Tak. Jsme jako jak svin. Čo, tam je. To je bobek. No, ty to na to. Hezké. No. Jo! Jupi! Budeme být! Drsný. Ta-ta-ta-da!